Vítám vás na dnešní přednášce. Pokud jste se změnili, a z větší části ano, tak se vrátíme do 7. století, do času po Mohamedově smrti. A my jsme tady minule skončili tím, že první dva chalifové tedy, nebo kalifové, to je jedno. Chalifa je náboženská hodnost, nebo původně náboženská hodnost, ale protože islám je charakteristicky nejvýznamnější teokracií v planetárním měřítku, tak chalifové jsou také světští vládcové. Já jsem tady minule říkal, že Abu Bakr zavedl pro chalify titul Chalifat Rasul Allah, tedy nástupce nejvyššího posla božího, zatímco třetí chalifa Umar snížil a posvětil ten titul tak, že zněl Amir al-Muminin, tedy kníže věřících. No, to je důležitý proces. Ještě za Mohamedova života se na různých místech arabského poloostrova našlo několik lidí, kteří se pokusili tomu trendu, že Mohamed sám sebe, respektive pod vlivem Džibrálovým, prohlásil za posla božího a za pečeť proroků, to znamená, že jeho proroctví je definitivní. Někteří již jeho současníci se pokusili tuhletu myšlenku zlomit. Nejvýznamnější z nich pocházel z kmene Ans, to je jemenský kmen, jmenoval se Ayhala ben Káb a do dějin vstoupil pod přezdívkou Al-Aswad. Al-Aswad znamená arabsky černý. Černý Ayhala byl muž, který již za Mohamedova života ovládl celou jižní Arábii a je to taková říčka osudu. Len málo chýbalo, by řekli Slováci, a mohl tím Mohamedem být Ayhala, protože Ayhala padl za oběť spiknutí a to spiknutí zabilo Ayhalu den před Mohamedovou smrtí. To se v islámských dějinách se to chápe jako bezprostřední zásah Allaha do dějin, protože kdyby se to spiknutí drželo o pár hodin, tak pravděpodobně by jako Ayhala převládl nad tím ostatním územím. Jiný prorok vystoupil u kmenu Asad, Fazara a Hatafán v Nadžudu. Já jsem říkal, že bych byl velmi rád, kdybychom udělali historickou geografii. Proto tady ukazuju, že ty termíny jsou známy a akorát nejsou promítnuty do mapy. Takže kdo si rád hraje s Google mapami, tak jo, mám objednanou místnost na páteční odpoledne mezi 12:30 a 14 a můžeme tam s Danou se do těchto věcí pustit. Rád bych kohokoliv uvítal v této spolupráci. Dana bohužel měla nepříjemnou událost, maminka jí vážně onemocněla, takže ještě nějakou chvíli bude chybět, ale byl bych rád, kdybychom tu mapu, kdybyste ji měli všichni k dispozici a naučili jsme se v té islámské geografii náležitým způsobem pohybovat. Tenhle ten druhý prorok se jmenoval Talha a obdobný byl prorok Maslama, který vytvořil islámské učení, které bylo zcela závislé na křesťanství. Talha a Maslama
se udržely mnohem déle, ale v islámu je provází určité opovržení, protože to se v islámu vyjadřuje tím, že jejich jména se zachovala v historické tradici jako zdrobněliny. Takže tomu Talhovi se říkalo Tulajha a tomu Maslamovi se říkalo Musala Lima a to jsou jako jako bychom Novákovi říkali Nováček nebo Boženě Boženka. Oba byli známi diminutivy. Jeden kmen jménem Tamím měl dokonce prorokyni. Ta je dost slavná, jmenovala se Sadžách a protože vedla svůj kmen, jako každá adeptka na titul chalify, i do boje a v tom boji byla neúspěšná, ztratila ve svém kmeni vážnost, odešla do Jamámy a provdala se za Musalimu, tedy za toho konkurenčního proroka, čímž ztratila na vážnosti. Tohle tady říkám jenom proto, že centrum tehdejšího islámu v Medině se ocitlo uprostřed revoltujících kmenů a v povážlivém nebezpečí. Muslimové měli velký štěstí, že v té první generaci se vyskytlo několik vynikajících vojevůdců, kteří zabránili tomu, aby se ta jejich nastupující moc roztříštila. Nejslavnějším z těchto vojevůdců byl Chalida ben al-Walid, kterému se říká meč boží. Dostal ještě za prorokova života čestný přídomek. Saif Allah, meč boží. Mimochodem, jedna z těch slavných teroristických organizací se jmenuje takhle s odkazem na toho Chalidu al-Walida. A Chalida zabránil tomu, aby v menšině se ocitnuští medínští muslimové byli porobeni. Vojensky je přemohl ty nepřátelé. Tomu procesu, kdy kočovní Arabové měli tendenci od Mohamedova učení odpadnout, se říká Rida, psáno s 2 D. A byl to dost krutý, bratrovražedný boj a je zázrakem, že téměř bezprostředně z tohohle bratrovražedného boje vlastně spíš až za života Umarova, teda za vlády Umarovy, dosáhl islám světovosti. Změnil se z vlastně nepatrné, nepevné moci v obrovskou říši. Začátek těch arabských výbojů byl usnadněn 2 říšemi, proti jejich državám byl na míře. Na východě nebo na severovýchodě to byla Sasánovská nástupkyně Perské říše a na západě to byla Byzantská říše, nebo na severozápadě z hlediska toho, že centrum arabské moci bylo tehdy ještě na arabském poloostrově. Musíme vědět, že předtím, než vystoupil Mohamed, bylo území Arabů odděleno od těch 2 velkých světovládních říší 2 nárazníkovými státy. Jeden se jmenoval Lachmovský a druhý se jmenoval Ghasánovský. To si asi pamatovat nemusíte,
ale měli byste vědět, že oba byly osídleny Araby a tito Arabové byli pokřesťanštěni. To je velmi důležitá záležitost. Teda důležitá je z hlediska toho, že já odtud dovozuju, že to učení koránské, tedy to učení, které nám přinesl posel Boží Muhammad, bylo velmi závislé na misijních textech, které šířily církve, které byly buď ortodoxního charakteru, anebo patřily k herezím, ať už západním nebo východním. Především to byly hereze monofitské. A tedy tyto dva státy náležely již v minulosti a s jejich náboženstvím to bylo tak, že protože etnikum, které je obývalo, bylo arabské a islám byla vlastně do dneška je náboženská varianta arabská, která favorizuje Araby. No, jako původně vlastně plnohodnotným muslimem se mohl stát jenom ten, kdo byl Arab. Ne za Mohamedova život. Za Mohamedova života, jak víme, Mohamed měl původně plán, který by řekl, že byl spíše orientován tím směrem, že raději bych to neříkal úplně nahlas a veřejně, ale neodpustím si to. Mohamed podle mě usiloval o to, aby se stal mesiášem. A měl pocit, že za předpokladu, že by se mu dostalo tohodle označení v židovství, tak by se Arabové a Židé mohli sejít v jednom náboženském táboře a takto spolu dohromady zvítězit. To se ale nepovedlo. Jo, já usuzuju z toho, že po přesídlení do Mediny Mohamed tu tu původní obci, soustředil z přesídlenců z Meky do Mediny, z těch 2 arabských kmenů, které žili v Medině, a 3 židovských kmenů, které žili v Medině. A ti všichni se stali součástí té původní té původní muslimské společnosti, která nebyla založena na rodové a kmenové struktuře. To je ta jeho největší výhoda. Počátek arabských výbojů učinil kmen Šajbán, což je odnož kmene Bakr. Jak víte, ten druhý chalifa se jmenoval Abu Bakr, takže to byl jeho kmen a ten vybojoval první vítěznou bitvu proti byzantskému vojsku. Je trochu záhadou, jak se mohlo stát, že vlastně špatně vyzbrojené a jako neprofesionální armády Mohamedánů úspěšně bojovali proti profesionálním armádám sasánovským a byzantským. Bylo to způsobeno 2 faktory. Jeden faktor říká, že ty arabské vojsko bylo mnohem pohyblivější. Používalo jízdu a velbloudy, zatímco tam ty armády byly neobratné, převážně pěší a jako porážkám docházelo dík rychlým arabským přesunům. V prvních fázích bojů byli Arabové neschopni dobít opevněná města. Takže vlastně oni jenom vybrakovali krajinu a stáhli se zase a ta města čekala na výpomoc. Protože však ale obě říše, zejména ta byzantská,
nebyly schopné zabezpečit trvalou pomoc těm obleženým městům. To bylo dáno tou druhou strukturou. Pamatujte si, a budeme to podrobně ještě probírat, až se přesuneme do toho byzantského teritoria, že Byzantská říše byla založena na tematickém uspořádání. Témata byly smlouvy mezi usedlým obyvatelstvem, původně také mezi tím arabským obyvatelstvem, a které bylo christianizováno, a obyvatelé těch témat nemuseli platit daně nebo je platili v nízké výši, ale museli bránit to území proti nájezdníkům. Pokud takové na tematickém systému založené vojsko bojovalo na vlastním teritoriu, bylo takřka nepřemožitelné. Pokud ale mělo tahnout na cizí teritorium, tak bylo velmi neochotné a nespolehlivé a často se rozutíkávalo. První úspěchy Arabů byly způsobeny tím, že ti obyvatele témat, kteří byli etnicky Arabové, dali přednost etnicitě před náboženstvím a konvertovali od křesťanství k islámu. Tím pádem se vytvořil pás území, v kterém jenom města byly obydleny ještě neislamizovaným obyvatelstvem a tam města nebyly ti Arabové schopni dobít. Proto musela byzantská armáda pochodovat přes tohle teritorium, aby poskytovala tu pomoc. To dělal obvykle císařův bratr Theodoros, který byl pověřen vysvobodit města, především ohrožený Jeruzalém. A proto musel tahnout daleko na jih z toho centrálního území říše. Proti němu se velmi osvědčil Chalida ben al-Válid, který opustil mezopotámské pohraničí a prošel se svým oddílem až do Sýrie. Tento rozkaz, aby to udělal, provedl Chálid neuvěřitelným pochodem. V islámské tradici je tento pochod něco jako pochod 10 000 řeků napříč teritorím nebo Mojžíšova cesta ze Sinaje. Oni museli překonat kamenitou syrskou poušť a měli při té cestě osudovou smůlu, že za 5 dnů a 5 nocí té cesty nenarazili ani na jednu studnu. Ale vydrželi to, jako 5 dnů v tom horku bez vody, jako muselo být opravdu drsný. A na konci dubna roku 634, krátce před smrtí Abu Bakra, se objevili Theodorovi v zádech někde blízko Damašku a jeho armáda, ta Theodorova, byla jaksi šokována. Ustoupila, ale posléze v červenci u Adžandajnu byli Byzantínci poraženi, stahli se na sever a ponechali Sýrii a Palestínu v zoufalé situaci, která už se nikdy nevyřešila. Pár dní po bitvě u Adžadajnu zemřel 22. srpna 634 Abu Bakr a učinil svým nástupcem Umara ben al-Chattáb. Nebyly žádné pochybnosti o tom, aby to takhle bylo, a Umar je muž, který fakticky vybudoval arabskou říši. Můžeme říci, že pokud měli Arabové štěstí na velké osobnosti, tak se soustředili do té první doby. Jako jak Muhammad sám, tak Abu Bakr, tak Umar a ještě Muawija z té následující generace jsou
formáty, které jako co do významnosti patří do světových dějin a byli to pozoruhodní mužové. Za Umara, zejména po bitvě u Jarmúku, bylo rozhodnuto o osudu Sýrie a Palestíny. Herakleitos, tehdejší římský císař, východořímský císař zanechal bojů s Araby a Jeruzalém se posléze v roce 638 vzdal a Cezareje nebo Kajsajreja, což je druhé nejvýznamnější palestinské město, bylo dobyto Muhavijou teprve roku 640. Tahle ta doba byla následována další pohromou, zhoubnou epidemií, které se říká Emauský mor. A Emauský mor málem vyhubil arabskou elitu, ale jo, jako chápejte ty jednotlivé katastrofy jako součást určitého eschatologického výkladu navzdory všem těmhletěm zkouškám a neštěstím, jo, vítězná arabská moc eschatologicky postupovala. Sýrie, Palestína, Mezopotámie na druhé straně a teď byl na řadu Egypt. Egypt měl pro Araby neuvěřitelnou cenu. V čem? Byla to obilnice. Jo? To znamená, to přelidněné arabské zázemí se mohlo z egyptského bohatství nasytit. Válečné výpravy do Egypta se zúčastnil jiný velký vojevůdce té první arabské vlny, 639, Amr ben al-Así. Amr ben al-Así porazil byzantské vojsko, prošel Nilskou deltou a dokázal přesvědčit obyvatele nejvýznamnějšího egyptského helenistického města Alexandrie, že se mu v druhé polovině roku 642 vzdali. Mezitím, jestli se někdo vzdal a nebo byl poražen mečem, byla při vývoji arabském dosti důležitá souvislost. Teda mělo to velký význam. Když někdo byl poražen mečem, veškerý jeho majetek byl kořistí Arabů a patřil ze 4/5 těm, kteří ji dobili. Z 1/5 to dostával chalifát. Jo? A teď se na početnou, ale pevně vymezenou populaci Arabů sesypalo ze všech stran obrovské bohatství. Bylo na jedné straně movité, jo, tedy dalo se odvést, do té doby Arabové nic jiného neznali, ale na druhé straně bylo nemovité a Umar se ukázal jako velmi moudrý panovník, protože ten nemovitý majetek, to znamená pozemky, zakázal prodat a učinil z něj majetek islámského arabského národa, který byl těm obyvatelům, kteří nebyli Arabové, pronajímán za prachy. A z těch prachů, činže, mimochodem slovo činže má tady původ, jako ten nájem. Jo? Činže je to, co budou pravidelně Arabové dostávat od obyvatelstva celou další dobu. Po získání Egypta Amr nechal vyčistit průplav mezi Nilem a Rudým mořem, který byl v helenismu už dávno udělán, ale teď byl už dlouho nefunkční, a získal výhodné spojení pro
dopravu egyptského obyvatelstva, egyptského obilí do hidžázských přístavů, Tudima. Jo? To bylo velmi podstatné vítězství. Tak, Umar měl štěstí na významné vojevůdce. Zároveň byl velmi prozíravý politik a těm významným vojevůdcům nesvěřoval velení v těch oblastech, který dobyli. No. Dobrý nápad. Kdyby to totiž udělal tak, že jim za odměnu dal to velení, tak by asi dlouho nepanoval. Oni, protože měli velkou moc a velké schopnosti, projevily by se u nich pravděpodobně decentralistické úniky. Naopak, vždycky jmenoval chalifa vždycky jmenoval nejvyšším velitelem toho, kdo na tom neměl žádný podíl. V Mezopotámii to byl Sab Abi Waqas, jeden z nejstarších druhů prorokových, a ten úspěšně porazil sasánovské vojsko a vpadl do Makedonie. Dokonce se podařilo dobít Ktesifont a to bylo královské centrum sasánovské říše, kde se zmocnili neuvěřitelného finančního, nebo teda finančně velmi dobře zpeněžitelného královského pokladu. Od té doby, pozoruhodně, Peršanům už nikdy ve střetnutí s Araby jako nepadala příznivá karta a během neuvěřitelně krátké doby padla do arabských rukou vlastně skoro všechna území někdejší perské, posléze sasánovské říše. Kočovnická vojska zničila rozsáhlou sasánovskou říši a té byzantské říši vyrvala všechny její asijské a africké državy, kromě dnešního Turecka, zhruba počítáno, Anatolie. Tam do Anatolie se Arabové nedostali, protože tam ta křesťanská víra byla petrifikovaná, byla založena na tom systému těch chotských pevností a od té doby vlastně trvalo mnoho století, než se podařilo proniknout i do těch oblastí. Na první pohled tohle je něco nevysvětlitelného, protože vykládat to jenom touhou po kořisti a touhou po dosažení lepších životních možností, to je úplně složité a úplně to nefunguje. Arabský výklad je, že za všechno mohl islám. To teda rozhodně není pravda. Islám mohl být vzpruhou, protože, jak jsem tady v té první přednášce říkal, islám je konstituován jako náboženství pro říši, která právě vzniká. Jo? Je to jediné náboženství, které má tenhle charakter. Křesťanství nebylo formulováno jako náboženství, které by mělo převzít vládu nad světem. To se stalo až po několika staletích jeho vývoje. V židovství to už vůbec takhle není. Strategický talent vůdců, tedy toho Chálidy, Mudhany, Amra a Sáda ben Abi Waqas, hráli pravděpodobně velkou roli, ale stěžejní úlohu se hrálo patrně i smýšlení obyvatelstva. Obyvatelé Sýrie
Palestiny a Mezopotámie byly v té době rozděleny zhruba na, ačkoliv etnicky byly poměrně soudržní, byly rozděleny mezi Sasánovskou říši a Byzantskou říši. Bydleli tam semičtí Aramejci, kteří byli etnicky s Araby příbuzní a od dávných dob s nimi udržovali hospodářské styky. Navíc aramejština je blízký jazyk arabštině a myslím, že jsem tady říkal, že jako já jsem upřímně přesvědčen, že nejstarší podoba Koránu je v aramejské řeči, ne arabská, ale je to doposud velmi neortodoxní stanovisko. V těch obou říších, kam příslušelo obyvatelstvo Sýrie, Palestiny a Mezopotámie, vláda se vztahovala k jinak věřícím obyvatelům velmi nepřátelsky, jo? Protože jako v Sasánovské říši bylo vládnoucí zoroastrické náboženství, v Byzantské říši bylo vládnoucí křesťanství. Tehdy ještě sjednocené, ale prostoupené mnohými herezemi, z nich většina byla na východě. A kdo byl heretik a odmítal se podřídit vládnoucí doktríně, musel opustit území té říše. Naproti tomu islám v té době byl velmi tolerantní a chápal víru jinak věřících obyvatel, pokud byli křesťané nebo židé, jako víru založenou na knize. Říkal jsem tady, islám není náboženství knihy. No, islám je to pravé náboženství, ale ona náboženství knihy, ke kterým patří také zoroastrismus, jsou pokřivená původní náboženství hanifovská a jako tato pokřivená náboženství mají být sice udržována v područí, ale nemají být zrušena. Umárovi patří velká zásluha za to, že otupil misijní sílu islámu na dlouhou dobu. Mělo to z větší části čistě ekonomické důvody. V čem spočívaly? Ti, kdo se dělili o zisk z válečných výprav, jo, to byli jenom Arabové a jenom ti, kteří byli muslimy už odedávna. Jo. Jako třeba za sovětského režimu hrálo velkou roli to, kdy se kdo stal členem komunistické strany Sovětského svazu. Nějak podobně to bylo také v islámu. Vyplácení rent za Umara dostal na starosti zvláštní úřad, účetní úřad bojovníků, který zřídil Umar, inspirován perským vzorem, a ten úřad řídili perští úředníci v Medině sídlil. A základem úřadování toho úřadu byla listina, která stanovovala, byl to soupis těch, kdo měli podle rozsahu svých zásluh o islám nárok na rentu a v jaké výši. Při tom se perskou důkladností hodnotila příbuznost s prorokem, tedy stupeň příbuznosti s prorokem, doba přijetí islámu, účast v bojích za islám a Umarovou nehynoucí zásluhou byla okolnost, že Umar
vahou své autority úporně trval na tom, že on nebude postaven na nejvyšší místo v tom seznamu. To je docela nápad. Na nejvyšší místo nechal postavit Ajšu, která dostala titul Matka věřících, po ní následovali vdovy po prorokovi a Hašimovci, pak následovali ti, kdo bojovali u Badru v té slavné bitvě a pak dál soupisem až do posledního bojovníka z doby výbojů nebo pozůstalých popadlých bojovnících. Podle tohoto seznamu, který byl hodně dlouhý, se řídila výše podílu a finanční správcové výhradně národnosti arabské, kteří někdy byli zcela nezávislí na místodržiteli, tyto podpory vypláceli. Jo, ta finanční správa měla vlastně úplně zvláštní hospodářství, které se po dlouhou dobu nevedlo v arabštině, ale výhradně persky nebo řecky a ty též finanční úřady vybíraly dávky, které byly převzaty od starých režimů, především cla, mýta a podobně. Můžeme říci, že ten systém rent pobírali na počátku prakticky všichni Arabové a tento systém neuvěřitelně podpořil Umarovu ideu učinit z Arabů vyšší vládnoucí vrstvu. Takže se vytvořil základní rozdíl mezi dvěma vrstvami obyvatelstva. Tou vládnoucí a porobenou. A ten byl zesilován předpisy rázu náboženského a sociálního. Většina těchto předpisů není prorokových, to píše ještě náš autor. Dneska už se říká, že všechny ty předpisy jsou od proroka. Nejsou. Byly většinou od Umara a mnohé byly zavedeny teprve mnohem později. Z doby vlády druhého chalify pochází pravděpodobně dnes populární zákaz stupení proroka a zákaz stupení náboženských obřadů muslimů ze strany jinověrců. Stejně tak svádění věřících k apostázi, co to je? Přemlouvat nějakého muslima k tomu, aby přestal být muslimem, má za následek. Jo, to je hrdelní zločin. Bez ohledu na to, byli byste v takové záležitosti úspěšní nebo ne. Když budete úspěšní, tak je to smrt i pro toho muslima, i pro vás. Když nebudete úspěšní, tak jenom pro vás. Pozor na to. Ukládání o majetek a život věřících, to je také hrdelní zločin. A chalifa, tedy Umar, aby zdůraznil úplnou odlišnost islámu od jiných náboženství, provedl nejrigoroznější čin. Jaký? By se dneska mělo dost říkat. No, vypovězení Židů a křesťanů z celého arabského poloostrova, protože od této doby, od roku 638, nesmí na arabském poloostrově bydlet vyznavač jiného náboženství než islám. No? A Umar neměl v úmyslu obracet obyvatelstvo na těch porobených zemí na islám, ale chtěl vytvořit co největší rozdíl mezi podrobenými a výbojci a proto chtěl z Arabů vytvořit privilegovanou vrstvu. Arabové také nepřijímali tu půdu,
to se říká faj, trvalý společný majetek výbojců, který se pronajímal zpravidla jeho dosavadním majitelům za nájem na základě placení roční činže a ta se vyměřovala podle vzoru tehdejší daně byzantské nebo perské. A také pro sedláky, kteří žili na pozemcích, na které se nevztahovalo právo kořisti. Ten, kdo byl poroben mečem, tomu se majetek sebral. Ten, kdo se vzdal sám, nebyl o majetek připraven. Z hlediska tradice bylo neuvěřitelným štěstím, že Alexandrie se vzdala arabským vojskům jako v roce 642, tudíž nebyla zlikvidována ta knihovna a celý ty jako záležitosti, to by bývalo bylo špatné. Činže ty platy se nazývají buď charáč nebo džizja a platily se většinou v naturálích a důležitá arabská zásada je, že se činže platí za celou obec. To znamená, celá vesnice ručí za to, že bude celá činže zaplacena. A je to, kolik kdo dá, je záležitostí toho starosty a těch lidí, kteří to zařizují. Prostě výběrčí si tam přijede, dostane to všechno najednou a když ne, tak si to vybere od nich jako od celku. To znamená, nebude to hledat od toho, kdo nezaplatil, ale od toho, komu něco zůstalo. To bylo neobyčejně účinné opatření. Jinak byla široká samospráva podrobeného obyvatelstva samozřejmostí tohohle systému. Tak, vypovězení křesťanů a židů a také Umarovi přísluší zavedení nového letopočtu. To znamená, v roce 15, to 637 našeho letopočtu, byl za počátek nové éry, která se jmenuje Hidžra, stanoven 1. Muharram roku 1, neboli 16. červenec 622, jako datum, kdy Mohamed odešel z Meky do Mediny. Za předpokladu plnění a povinností, které vítězové uložili obyvatelstvu dobytých zemí, byla zaručena jejich posvátnost jejich života a mění a byly jim ponechány až na některé výjimky také kostely, modlitebny a kláštery a poustevny. Bylo jim tehdy dovoleno konat bohoslužby. Občanské právo v teokratickém státě islámském ale mohli vykonávat přirozeně jenom muslimové. Nemuslimské obyvatelstvo mělo statut lidu chráněného a tudíž politická práva nemělo žádné. Jo? Až po dobu Umarovu, Umar umřel v roce 644, byl smrtelně zraněn perským otrokem, jehož jméno Abu Luo Firuz se zachovalo. Umar je takový světec, protože byl zavražděn nebo smrtelně zraněn, když se chystal zřídit ranní modlitbu. Na smrtelné posteli sestavil radu 6 nejvážnějších druhů prorokových a ti měli po jeho smrti vybrat nového chalifu. Měli se shodnout na jednom ze sebe, to znamená z těch 6. Bylo to těžké rozhodnutí, bylo horší než to Abu Bakrovo. Abu Bakr řekl, že po něm to má být Umar. A teď on řekl, že tadyhle těch 6 a vyberte se.
bylo to musíte se dohodnout mezi sebou. 3 z nich si činili nárok na chalifát. Nakonec to nebylo možné rozhodnout jinak, než že ti 3, kteří si ten nárok činili, ani jeden z nich nemohl být zvolen a byl zvolen 4. A to ty Ali, Talha a Az-Zubair žárlivosti po dlouhém jednání zvolili, náš autor píše, nejneschopnějšího z těch 6. To tak obvykle bývá. Tím byl Uthman ben Affan z rodu Ujmája. Ujmájovci, to je ta dynastie, ty se odvozují tadyhle z toho rodu. Uthman vládl 12 let a jeho vláda končí první období arabské expanze. Už se tolik nebojuje, bojuje se ještě v Iránu, kde poslední Sasánovec Jatagrid III. Se sbíral vojsko a pokusil se o zvrácení války, ale byl zavražděn vlastními lidmi a Muawija, asi nejschopnější muž té následující generace, se vyrovnal Byzantíncům tím, že přistoupil k neuvěřitelnému aktu, když pouštnímu národu nařídil a prosadil, že si vybudujou loďstvo, velmi početné. To byla jeho velká záležitost. Všechny ty boje a dozvuky nebudeme probírat, to je příliš komplikované. Za Uthmana se ovšem odehrála událost, která nás zajímat musí. Především v 6. roce vlády Uthmánovy přišel do Mediny jeden ze starých druhů prorokových, Abu Dhar al-Ghifárí, asketa, který se stal vzorem zbožného muslima. Tohodle asketu Dhara vypudil z Damašku Muávija. Muávija byl, jak jsme si říkali, člověk nové generace a Dhar Damašku brojil proti poklesu mravů. A Dhar je muž, který začal veřejně obhajovat právo rodu proroková a brojil proti chalifovým příbuzným, nejvíc proti jeho bratranci a přednímu rádci Marvánu ben al-Hakam. Marván je takové krásné arabské jméno, v českých poměrech trošku diskreditované tím, že Jaroslav Marvan byl významný český herec, kterýho starší si pamatuju. Ano, Abu Dhar byl vypovězen a brzo na to zemřel, jako ve vyhnanství. Ale jitření k němuž dal podnět neustal. Sehrál v něm roli také Abdullah ben Sába, to je taková pozoruhodná postava, protože to je jeden z těch Arabů, kteří byli původem Židy. Jihoarabský Žid, který teprve nedávno přijal islám a protože jako starý spolubojovník prorokův neměl žádnou šanci na kariéru, tak vsadil na kartu, která byla dharovská. Postavil se za práva nároků potomků prorokových a učinil z toho dogmatickou spekulaci. Pod vlivem gnóze a židovské ideje mesianistické, podle níž na konci světa dojde k návratu Mohamedovu a do té doby
ho musí zastupovat kdo? Nástupce Alího jako plnomocník Mohamedův, Bází, a po tomhletom nástupci Alího v té době ještě Alího potomci existovali. Alí byl jeden z těch 6, který si dělali nárok, protože byl manžel Mohamedovy dcery. A jo, jak vidíte, to, co se tady teďka rodí, tomu se později za chviličku bude říkat šia. Jo? Šia je uskutečnění tohoto nároku a víte, že islámský svět se dělí na sunisty a šíity. A šíité jsou ti, kteří zastávají myšlenku, že takzvaný skrytý imán, tedy legitimní potomek Alího, který nemusí být znám, se v pravou chvíli objeví a převezme za proroka provizorní vládu, kterou posléze uskuteční při konci světa Muhamed skutečnost. Tedy Umma se brzy po Uthmánově vládě, bezprostředně po Uthmánově vládě, rozpadne na 2 obce, 2 dogmatické směry. Jeden z nich se drží zvyklostí. Podle toho, že se drží zvyklostí, se jmenuje Sunna a jeho věřící sunité. A druhý dává přednost Alího potomkům, jedině Alímu a jeho potomkům náleží právo na vedení. Zvyklost je založena na tom, že náčelník muslimské obce se má volit z příslušníků kmene Kurajš, Kurajšovci. Zatímco ta druhá strana je založená na Alího stoupencích. Tak, vidíte tedy, že vznik těchto 2 stran, to je jinak než křesťanství. Jo? Ten spor mezi katolíky, protestanty a předtím mezi katolíky a ortodoxními se odehrál po tisíciletí trvající diskuzi a dneska je jaksi ve mnohem smířlivějším stavu než ten spor mezi šíity a sunity. Ona je tam ještě záležitost Charidže, to je třetí varianta, která nemá tak velkou významnost, ale vidíme, že tady je to záležitost od Mohamedovy smrti za života ještě jeho potomků vznikl ten rozkol po několika desetiletích. Ano, Uthmánův chalifát je také důležitý tím, že během jeho vlády byla dána konečná úprava svaté knize islámu. Do značné míry proto, aby se ty propoukající teologické spory utlumily. Ze svodu nejvíce proslula sbírka Zajda ben Thabita, jenž byl jedním z písařů prorokových a znal tedy ta jeho zjevení dokonale. Tuto sbírku na přání chalify Abu Bakra uspořádal a ona sice neměla oficiální ráz, byla to soukromá akce Abu Bakrova a měla sloužit jenom soukromé chalifově potřebě, ale dostala se do držení chalify Umara a po něm do majetku jeho dcery Hafsy, což byla vdova po prorokovi. Podnět uspořádání této sbírky byl ale dán teprve v roce 651, když vojsku, které bojovalo v Arménii, došlo takřka ke vzpouře, protože mezi irskými a syrskými i mezi iráckými a syrskými oddíly
se přeli o znění jednotlivých oddílů prorokova zjevení, a to do té míry, že došlo až na meče. Proto chalifa se rozhodl takovým hádkám zabránit a zřídil zvláštní komisi na stanovení správného znění Kuránu. My říkáme Korán, ale vlastně, kdybychom to správně foneticky četli, měli bychom říkat Kurán. Hlavní slovo mezi jejími členy měl ten Zaid Thabit, teda který taky měl náležitou autoritu. A také jeho sbírku vzala komise za základ své práce. Text, který takto vznikl, není ovšem dokonalý po stránce kritické. Poslouchejte, co píše náš autor ještě v době, kdy nebyla politická korektnost tak v módě. Zjevení nejsou všechna uvedena jednotlivě, nýbrž byla zhusta sloučena ve větší celky, bez ohledu na časovou posloupnost, v níž vznikala. Takto bylo vytvořeno celkem 114 kapitol, neboli súr, o různém počtu veršů, ajátů, singulár, aját je plurál, ajá je jeden verš. Jo? Súry byly řazeny podle délky mechanicky, od nejdelší k nejkratší. Výjimku tvoří pouze úvodní súra al-Fatiha, která je nejběžnější modlitbou islámu, jakousi islámskou obdobou našeho Otčenáše, ale mnohem méně faktickou. Náběh k chronologickému rozvrstvení činí jen rozlišení v nadpisech a rozlišení mezi súry mekské a medinské. Říkali jsme si tady, že při četbě Koránu musíme uplatnit princip, který je dán samotným Koránem, tedy Mohamed dostal poselství od Allaha, které vyjadřuje podstatu toho principu nasch. Nasch znamená nahrazování. Zlíbí-li se nám, říká prorok, teda bylo řečeno prorokovi, sdělit ti, Mohamede, na téma, kdy jsme ti dali už nějaké verše v minulosti, nějaké nové verše, pak ty nové verše jsou lepší než ty staré. No, proto všechno, co bylo Mohamedovi zjeveno v mekánském období, je nutno poměřit tím medinským obdobím, zdali je to náležité. No, když to takhle uděláme, dostaneme poměrně kuriózní verzi Koránu, protože všechny ty mírumilovné a přátelsky laděné verze jsou z té starší doby, kdy Mohamed byl v menšině a snažil se s tou většinou dohodnout. Ke konci života už byl velmi radikální. Pokud jde o tu úvodní modlitbu, tak zatímco o Otčenáši můžeme říci, že to je trest křesťanství, kterou v podstatě každý člověk, i ten, kdo jako není křesťansky založen, může uznat a vyznávat. Tak u té al-Fatihy to je mnohem méně obsahově významné. Málo také praví názvy súr, které jsou z menší části jenom z menší části naznačují obsah. Mnohdy je to podobně jako u židovských knih označení prvního slova v textu. Bez obšírného komentáře četbu Koránu doporučuju, ale je to neobyčejně nudná četba. Zatímco s náležitými komentáři je ta četba docela zajímavá, ale ne úplně poznášející.
V bezpečnosti lze o utmánské redakci tvrdit, že podává v celku úplnou sbírku Mohamedových zjevení a předkládá v podstatě věrné znění tohoto zjevení. Uznali ji i nepřátelé Utmána a také Šia Alího uznává utmánovskou verzi. Má proti ní určité námitky, ale ty jsou v podstatě se týkají jenom z úmyslného podle nich potlačení domnělých zjevení, které se týkají nároku Aliho a jeho potomků. Opisy Utmánovy redakce byly poslány do jednotlivých provincií jednotlivým arabským armádám a všechna starší zjevení zapsaná byla z nařízení chalify zničena. To znamená, ten text, který v Anglii letos v létě našli, který je starší než tahleta redakce, unikl tenkrát likvidaci. Chalifa, jo, a to není jiný text, než je v té verzi, ale je to jeho starší, a to pravděpodobně o hodně starší redakce. To, co je na tom zajímavé, je, že ten text je velmi pravděpodobně starší než ty první Muhammedovy zjevení. Jo, tak. Tohle už bych vezměte to ode mě jako od bezpartijního, tedy nemuslima, jako takový, jako vědeckou hypotézu, jako teda něco takového, co může a nemusí být pravda, ale před muslimy bych to příliš nahlas netvrdil, protože z toho, že Korán se liší od posvátných knih Židů a křesťanů tím, že všechno, co v něm je, každé slovo, každé písmeno, bylo bezprostředně tlumočeno Mohamedovi od Hospodina Džibrálem. Mohamed se to naučil nazpaměť a všechno je boží pravda, všechno je boží slovo. To znamená, z definice v Koránu nemůže být žádná chyba. Tak. A tady přistoupíme k poslednímu tématu té dnešní přednášky. Chalifa Uthmán se stal obětí prvního vážného konfliktu uvnitř muslimské obce. Původci spiknutí s použitím nátlaku v Medině prosadili alternativní volbu Alího za chalifu 656 až 661. Ale vláda prvního náměstka Prorokova od počátku narazila na potíže. Většina provincií nechtěla přijmout nové pro ně od Alího navržené místodržící. Byla to především Sýrie, kterou spravoval Umajovec Muávija, asi nejschopnější politik, jakého muslimové měli. Občas se objevuje srovnání s Umarem, já bych osobně hodnotil Muáviju jako lepšího. Ve své provincii byl velmi oblíbený, postavil se novému chalifovi zjevně na odpor a vyvěsil v damašském džámiu skrvavenou košili Uthmánovu a prsty jeho manželky Naily, které jí byly uťaty, když svým tělem kryla manžela před vrahy. Jako příbuzný zavražděného, říkali jsme, že Uthmán byl Umajovec, Muávija také, jako příbuzný zavražděného využil ve svůj prospěch právo krevní msty a vyhlásil Alímu boj jako Uthmánův mstitel.
To se hodilo také medinským odpůrcům Aliho, kteří jej pod nátlakem, jenom pod jeho nátlakem připustili jeho alternativní volbu. A v čele s Talhou a Az-Zubajrem, tedy slavnými muži, utekli, a teď máme takovou antidžihru, tentokrát utekli Mohamedovi stoupenci z Mediny do Meky, kde byli chráněni právem asilu a sešli se tam s matkou muslimů Ajšou, která tušíc neblahý konec štvanic proti Uthmánovi se tam uchýlila ještě před jeho zavražděním pod záminkou výroční pouti. U Ajši měl Alí totiž zlý vroubek, poněvadž za její náhrdelníkové aféry, o které jsme tady mluvili, pamatujete si, Ajša ztratila náramek a neprozřetelně se vydala jej sama hledat, čímž se uvedla do řečí, neboť vojsko mezi tím otáhlo, Ajša se nějakou dobu potloukala a přivedl jí zbloudilý voják, což dalo jaksi možnost pomluv a Mohamed musel dostat alternativní verzi od Hospodina, že se nic neřádného nestalo. Ale v téhle situaci Alí radil Mohamedovi, aby Ajšu propustil, tedy jinak řečeno, aby se s ní rozvedl, a tím si udělal Alí ovšem u poměrně svárlivé a politicky vlivné ženy nesmiřitelnou nepřítelkyni. Jejich komplot byl účinně podpořen Uthmánovým místodržícím v Jemenu, který dal k dispozici výnos daní své provincie a 600 velbloudů. To jim umožnilo opustit Meku a vytrhnout do Iráku. Cestou se jejich zástup rozmnožil na 6 000 mužů a podařilo se jim ovládnout Basru. Alímu se naopak podařilo získat proti nim obyvatelstvo Kúfy a tak se tedy jedna parta soustředila v Iránu, druhá v Iráku a posléze svedli protivníci takzvanou velbloudí bitvu, nazvanou podle toho, že v ní po pádu Talhy a Az-Zubajra, kteří zahynuli, hlavní roli sehrála Ajša, sedící na velbloudu a vybízející k vytrvalosti vojsko, které zůstalo bez vůdců. Bitva byla rozhodnuta ve prospěch Alího, teprve když matka věřících byla zajata. Na poraženém vojsku se Alí nijak nemstil, Ajšu propustil na svobodu, dal jí doprovodit do Meky a odtud se pak odebrala do Mediny. Velbloudí bitvou ovládl Alí celý Irák. Máme končit až 50, jo? Ovládl, já ještě nejsem úplně na konci. Ovládl celý Irák a zbyl mu jediný vážný protivník. Mohli jsme mít muslimy sjednocený na té šíitské variantě, nevím, jestli by to bylo lepší. Ten jediný protivník byl Muávija. 657 Alí vyrazil podél Eufratu proti Muávijovi, Uraky narazil na syrské vojsko, vedlo se nejdřív nekonečné vyjednávání. Bylo bezvýsledné a teprve koncem července, na jaře se tam srazili, ale teprve koncem července došlo k boji. V této bitvě, rovněž tak jako v velbloudí bitvě, získal Alí vrch, ale skoro jisté vítězství mu vyrvala lest Muávijová, která ve 3. dni bitvy
dal na kopí předních bojovníků připevnit opisy Kuránu, vyzývaje tím Alího, aby spor nebyl rozhodnut bojovníky, tedy zbraněmi, ale svatou knihou. Alí sice tuto lest prohlédl, ale spor byl nakonec v tom, že fanatici v jeho vojsku ho donutili boj zastavit. Muawija tak odvrátil od svého vojska porážku a smluvil s Alím, že každá strana vyšle jednoho zástupce a oba dohromady, že vynesou závazné rozhodnutí. Muawija určil za svého nástupce Amra ben al-Así, který ve svém bystrozraku poznal v syrském místodržícím muže budoucnosti. A proto se k němu přidal v naději získat znovu Egypt. Alímu byl jeho okolím vnucen Abu Musa al-Ašárí, o němž byl chalifa přesvědčen, že to s ním nemyslí poctivě. Problematický výsledek tažení vyvolal ve vrtkavém vojsku rozčarování. Asi 10 000 mužů žádalo, aby se to rozhodnutí, které bylo domluveno na základě svaté knihy, přeci jenom rozhodlo na bojišti a vyžádali si obnovení boje. Alí v tom nemohl ale vyhovět, protože by to mělo za následek, že nedodržuje smlouvu. Proto se nespokojenci odloučili od jeho vojska a utábořili se nedaleko Kúfy. Této secesi se říká Charidža, dala vznik sektě, tedy Charidža znamená rozkolnický, neboli odlučující se. Jo? Od ostatní muslimské obce Charidžiány nebo Charidžovce dělí jen rozdíl, že se zřekli Alího a vyhlásili zásadu, že hlavou obce může být kterýkoliv muslim, dokonce nearabského nebo nesvobodného původu. A hned si podle toho hesla Charidžovci zvolili svého chalifu. Jo? Charidža nikdy nenabyla vlivu, ale je to taková radikální varianta, protože ty první měli omezení na kurajšovský kmen, ti druzí dokonce šíité měli jenom na příbuzenskou následnost Mohamedovu. Bylo vyhlášeno příměří, ale zástupce Muawijův Amr přiměl Abu Múzu, který chtěl získat hodnost chalify pro Umarova syna Abdulláha prohlášení, jež žádalo novou volbu. A to s vyloučením kandidatury obou rivalů. Tedy neměl to být ani Alí, ani Muawija. Toto rozhodnutí tím zřejmě vyznělo ve prospěch Muawiju, který nic nestrácel, poněvadž se mohl pro všechny další věci opřít o Sýrii, která mu byla zcela věrna. Kdežto Alí se tímhle rozhodnutím stal pouhým soukromníkem. Nezbývalo mu tedy než uznat neprávoplatnost toho rozhodnutí a zahájit znovu boj, ale za okolností, které předtím, kdyby to udělal, tak byl ve výhodné pozici. Teď už byl velmi ve špatné pozici. Navíc se mu nepovedl pokus získat na svou stranu Charidžu a proto byl dokonce proti nim donucen zakročit mečem a v červenci 658 jim připravil krvavou porážku. Průtahy a zřejmou nechutí k boji
se situace Alího stále horšila, zatímco postavení Muávii stále sílilo. Zajistil si navíc mír s Byzancií, získal Egypt a v červenci 660 v Jeruzalémě, signifikantní, přijal hodnost chalify. A sám osud, jak se v sunnitské verzi islámu líčí, ho zbavil soupeře. Koncem ledna 661 Charidža pomstila svou porážku zavražděním Alího rukou Abdurrahmána ibn Muljim v Kúfě. Tak, tímto zavražděním Alího končí nejstarší fáze politického vývoje islámu od sklonu Mohameda, takzvaná doba patriarchálního chalifátu. A po smrti Mohamedově dal vznik dojemným elegiím Mutarima al-Nuvaira. Je to jasný, že šíité se s tou Alího smrtí vyrovnali po své. O tom budeme ještě příležitostně mluvit, neboť Alí nezemřel bez potomků, ale i s těmi potomky, jak si ukážeme, to velmi rychle dopadlo špatně. Takže ta myšlenka skrytého imáma, která je myšlenkou, bez které šia nemá žádnou oporu, je celá založena na představě, že jako muslimský otec může mít velmi mnoho potomků, takže stále ještě přetrvávají potomci potomků Alího, který budou moct převzít tu jeho roli. Po atentátu Ibn Muljimově holdoval Irák staršímu synu Alího al-Hasánovi, který bohužel, jak píše náš autor, byl muž malé podnikavosti a inteligence. Proslul zejména neustálými rozvody. Můžete si tipnout, kolik absolvoval v sňatku. Kolik? Vy jste z levného kraje. Jde pak. Musíte počítat, že permanentně má 4 manželky, jo? Takže se může rozvádět v podstatě rychleji. No, neví se to úplně přesně, ale spory se vedly o to, jestli jich bylo 100, anebo ještě víc. Takže pamatujte si, že to byl velký obšourník a získal si přízvisko Al-Talák, neboli propouštěč. Jo? Neboť on se zároveň rozváděl velmi snadno, jako stačí, když řekne manželce fuj, nechci tě, a jo, jako už je rozvedený. A protože byl zřejmě dobrá partie, tak se zase nějaké nové manželky našly. Za života otcova se nezajímal o politiku, hodnost chalify nesl jako nevítané břemeno, no prostě byl to politik za všechny prachy. Ale posléze finančně zabezpečen kým? No, Muavija nebyl blbec. Jo? Radši ho poslal, bychom řekli, do penze, uplatil ho, aby se uchýlil do Mediny a po 10 letech vyčerpán zhýralým životem neslavně ukončil svůj život ve stáří 45 let. Po jeho odstoupení neměli přívrženci rodu pro prorokova pro chalifát vhodného kandidáta a byli proto nuceni uznat Muáviju, který, furt jsme ještě v tom roce 661, přijal hold obyvatelstva i v
Kúfě v Iráku. Říše byla v té době už ustálená a Muawija měl smělý plán dobít Carihradu. Ale úsilí o jeho provedení se vyčerpalo po odvodním příměří a proto uzavřel po dobu konfliktu s Alím smír s byzantským císařem. Tady bychom ten náš dnešní výklad ukončili a na příští přednášku se nebudeme věnovat islámu, ale přesuneme se do konkurenční byzantské říše, aby jsme viděli, co se to odehrálo v byzantské říši a jaká dvě mocenská tělesa teďka tady vedle sebe budou ovlivňovat dějiny jedné podstatné části oikumeny, možná té nejpodstatnější, po dobu, řekněme, 6, 7, 8 staletí. Jo, podle toho, od kterého datumu to počítáme. Takže pokud jste mi tady, poslal jsem papírek,